potřetí. Takže, pane Mošek, já bych si chtěl zeptat, my jsem dneska hrál záčku, jaký myslíte, že to byl výkon? Výborný. Stačí jedním slovem popsat, že jo? No jasně. A kdo podával goly? Teďko my jsme, ne, my jsme nesledovali. To byla týmová, týmová spolupráce. Týmová spolupráce. Pošli to doma. Já bych se chtěl zeptat takhle. Nahrával jste na nějaký gol, jestli jste ne, přispěl k tomu výkonu? Ne. Ne. Není třeba. Není třeba. Nebylo. To, to musí já vyzvom, pane Mášo. To přispěl si únikem, ne? Ale chtěl bych si to... Přispěl jsem únikem, jako poslal jsem je do kolen, jako. Přesně tak, jak pak jste viděl ten výkon golmana našeho? Náš golman moc na ně nešlo. Ubránil jste toho se solidní prací. To jsem já chytit, chytil. Parádičko, parádičko. Takže byste to zhodnotil na výbornou. Jo, tři body slušný. Proč je to KSD? Děkuju, děkuju. Já se loučím.